Dobrý den. Dnes bychom se zabývali parametry vedení velmi vysokého a zvlášť vysokého napětí. Jedná se tedy o ty nejvyšší napěťové hladiny 110, 220 a 400 kV. Tato vedení jsou už podstatně delší, než byla vedení napětí nízkého nebo vysokého, takže tady už nemůžeme zanedbat tu příčnou větev, která je způsobená vodivostí a kapacitami toho vedení. Takže musíme uvažovat jednak podélnou větev, tedy podélnou impedanci, a potom příčnou větev, neboli příčnou admitanci. Podélná impedance má dvě složky, činný odpor toho vedení a jeho indukční reaktanci. Jak se počítali, už známe od vedení nízkého, případně vysokého napětí, takže odpor R, klasický vztah někdy ze základů elektrotechniky z prvního ročníku, ovšem takhle to u těchto vedení samozřejmě nepočítáme, protože jednak jedná se o lana alfa, kde vlastně je to lano, takže zjistit správnou délku vodiče by bylo velice těžké a jednak ten odpor je teplotně závislý a my bychom měli uvažovat provozní teplotu, takže pak hledáme odpor na nějakou délku, nejčastěji tedy na kilometr v tabulkách. V tabulkách je máte pro lana alfa 6, která jsou nejpoužívanější, a pro lana alfa 3. Indukční reaktance vedení se počítá jako 2πf krát indukčnost vedení, a jak se určuje indukčnost vedení, jsme dělali u vedení vysokého napětí venkovního, takže víte, jak jsme tam rozebírali vlastně magnetický indukční tok a magnetické pole okolo vodiče a uvnitř toho vodiče. Došli jsme tedy ke vztahu indukčnost na kilometr, zase 0,46 krát logaritmus a střední lomeno R plus 0,05. Ty dva členy jsou tam právě, protože tam je magnetické pole jednak mezi vodiči, z toho vyjde tady ten první člen, a pak je tam magnetické pole uvnitř vodiče. A střední je střední vzdálenost mezi vodiči a zase jsme se ji učili počítat. Je to geometrický průměr osových vzdáleností všech fázových vodičů. R je poloměr toho lana. To máme tedy v Henry na kilometr, no a pak můžeme jednoduše vynásobením délkou a 2πf spočítat indukční reaktanci celého vedení. Ale při tom našem řešení se nám pak budou hodit ty hodnoty na kilometr. Příčná admitance vedení, to je tedy vlastně příčná větev, se skládá z vodivosti a kapacitní susceptance. Takže můžeme modelovat paralelním spojením těchto dvou prvků. No a když se tedy posunu kousek dál, jak to vypadá s tou vodivostí a kapacitní susceptancí, tak vodivost toho vedení je způsobená jednak svodem a jednak koronou. Svod je daný vlastně nedokonalou schopností izolátorů, nedokonalou izolační schopností izolátorů. Nemáme vlastně žádný technický materiál, který by byl dokonalý izolant, to je pouze vákuum.
Navíc ty izolátory na venkovním vedení mohou být značně znečištěné a podobně. No a pak je tam korona, která představuje vlastně to, že kolem toho vedení dochází k průrazům elektrické pevnosti vzduchu. Tam se pak dají určit ztráty koronou. Elektrická vodivost toho vedení nicméně je značně malá. Jsou to nějaké 10 na minus 8 Siemens na kilometr a podobně, takže pak velice často tu vodivost ve výpočtech zanedbáváme, tedy v těch našich přibližných výpočtech. No a pak je to kapacitní susceptance vedení BC, kterou počítáme jako omega krát C. Jednotku má opět Siemens. Podrobněji se podíváme na kapacity toho vedení. Já jsem si tady nakreslila kapacity, nebo lépe řečeno dva ty vodiče nějaké, a jsou tady kapacity jednak mezi vodiči a jednak kapacity toho vedení k zemi. Kdybychom pak chtěli počítat celkovou kapacitu toho vedení, tak musíme zase nějak sčítat a integrovat a uvažovat válcový kondenzátor a dostaneme se tedy ke vztahu CK rovná se 0,024 krát epsilon R lomeno logaritmus A střední lomeno R. Epsilon R je permitivita, protože máme ty vodiče venkovní uložené ve vzduchu, tak epsilon R je 1 a střední je opět střední vzdálenost fázových vodičů a R je poloměr toho lana alfe. Tady ještě bychom správně měli násobit 10 na minus 6, abychom dostali farady na kilometr. Na to jsem tedy zapomněla. Kdybychom udělali odvození a přepočet, tak nám to takto vyjde. Zase tenhle ten vztah máte v tabulkách. Poslední, k čemu se chci dnes dostat, jsou svazkové vodiče, protože na těch nejvyšších napětích 220 a 400 kV se k přenosu používají svazky LAN. My už jsme si to vysvětlovali, právě když jsme probírali jednotlivé druhy vodičů, tam se pro jednu fázi dělají nejčastěji trojsvazky, případně čtyřsvazky nebo dvojsvazky. A funguje to vlastně jako jeden velký vodič s větším poloměrem. Já jsem si tady nakreslila ten trojsvazek pro ilustraci, protože ten se u nás používá v České republice. B je vzdálenost mezi těmi vodiči ve svazku. Tady by taky bylo B, mezi nimi tady také, to se dělá souměrné. A D je průměr toho vodiče, tedy toho lana alfe. Zase bychom našli v tabulkách. Počítáme tedy takzvaný ekvivalentní poloměr toho svazku. Zase by to byl nějaký geometrický průměr a víte, že u geometrického průměru to, co by se u aritmetického sčítalo, tak násobíme, to, co by se dělilo, odmocňujeme. Pokud bychom to odvodili, tak se dostaneme ke vztahu pro ten trojsvazek. Že ekvivalentní průměr je 1,58
krát třetí odmocněná, B na druhou krát D. Opět tento vztah máte v tabulkách. Když bychom se podívali, jak to vypadá s odporem toho svazku, tak když máme svazek, tak vlastně je to jako kdybychom měli tady takto tři ty jednotlivé odpory těch lan. No a těch lan alfa, no a vy víte, že paralelní součet odporů jsou tam nějaké převrácené hodnoty, vidíte, a velice jednoduše, když jsou ty odpory stejné, tak můžeme celkový odpor zjistit tak, že odpor toho jednotlivého vodiče ve svazku vydělíme počtem vodičů v tom svazku. A tady už vidíte velkou výhodu používání toho svazku, protože odpor toho vedení u trojsvazku pak máme třetinový. U indukční reaktance bychom použili tady ekvivalentní poloměr toho svazku v tom vztahu a navíc ještě ten druhý člen můžeme zase vydělit počtem vodičů ve svazku. Takže celková indukční reaktance pak vyjde opět menší, čili vyjde menší impedance toho vedení, takže můžeme přenést větší výkony. Kapacitu opět spočítáme podobným vztahem, jaký jsem tam měla před chvilkou, akorát tady zase dáme ekvivalentní poloměr toho svazku. Takže vidíte, že to není zase nic tak složitého a příště si budeme povídat už o konkrétním řešení toho venkovního vedení, jak můžeme nahradit venkovní vedení, tedy nějakými náhradními schématy. Tady jsem vám už kreslila tu podélnou impedanci a příčnou admitanci a v těch našich řešeních si vždycky něco z toho rozdělíme na polovinu. Kdybychom to měli jenom takto, tak to řešení bude velmi nepřesné.